zkoušeli mu volat, nemohli se mu dovolat. Absolutně krásné, nejlepší samozřejmě. Přátelé, já jsem tohle nikdy nezažil. Jak jsem říkal, jsem tam v tom jezdil pejsek. Přátelé, já vás vítám u dalšího videa. Začínám v autorizáku a věřím, že se dneska máte zase na co těšit. Přátelé, ještě jednou zdravím vás, Matěj Horňák z výběrových aut. Ti, co mě ještě neznáte a věřím, že vás moc není, tak se svými kolegy se zabýváme prověřováním ojetých vozidel před koupy a abych nezapomněl na kolegu Ondru, tak kolega Ondra pomáhá našim klientům prodávat jejich starý auta formou komisního prodeje, ale řekl bych s takovým trošku osobnějším přístupem a řekl bych, že je v tom poměrně velmi úspěšný a rychlý. Jak jsem říkal, dneska Německo, já už teda sedím v prvním autě, nestihl jsem ten úvod úplně vám natočit mimo auto, protože pán potom pro mě přišel. Myslím si, že poměrně zajímavá ojetina, ať už pro ženy, tak i pro starší lidi a myslím si, že i pro nějaký muže, kteří mají rádi teda ten segment vozidel. A vím, že mi spousta z vás říká, že se nemám omlouvat, každopádně stále se snažím mít nějakou určitou pokoru vůči svým sledujícím, vůči fanouškům i vůči hejtrům, protože spoustu hejtů je taky i konstruktních a já si z toho opravdu beru něco i k srdci, protože opravdu ne všechno jsou blbosti. A chtěl bych se moc omluvit, protože jsem dlouhou dobu nevydal video. V poslední době se mi neděly úplně příjemné věci, to znamená, že nějakou věc jsem trošku pokazil, ano, já dělám chyby, a těch chyb prostě v životě jsem udělal už hromadu. A samozřejmě pokud budete chtít, tak vám určitě k tomu něco rád natočím. Budu určitě rád za vaši zpětnou vazbu k tomu, jestli opravdu vás zajímá, abych něco k tomu natočil. A zároveň, jak jsem vám říkal o tom projektu, který chystám, o té stavbě, tak se tam taky dějou dost zajímavé věci. Takže kdyby vás třeba zajímalo něco z toho stavebního prostředí, tak vám moc rád k tomu i natočím nějaký videjko, třeba nějaký střih, na co si dávat pozor a tak dále, protože tím směrem, kterým se to ubírá, už nám tady zhasíná i lampička na hlavu, tak musím říct, že jsem z toho hodně smutný, že nakonec takhle to dopadá a věřím, že mnoho z vás s tím má i podobné zkušenosti a třeba mi poradíte, co a jak dál. Ale teď, dneska je to video o autě, o krásném autě, Čechy nenatáčím, takže jsem v Německu a pojďme si to auto ukázat. Mnoho z vás určitě poznalo, že se jedná o GLCčko, pod kapotou máme 2-litrový naftový motor, ale pozor, není to GLC 220, ale GLC 300. Není tam šestiválec, opravdu je tam 2-litr a jak jsme si to v minulosti už ukazovali, to video si klidně můžete najít, tak je to ve spojení s plug-in hybrid pohonem, to znamená, že máme zde baterii, dojezd nějakých 60-70 km, záleží samozřejmě na stylu jízdy, plus naftový motor. Musím říct, že tahle ta kombinace mi je velmi sympatická, protože opravdu nějaké drobné dojíždění do práce, 20-30 km tam, zpátky a tak dále, tak to naprosto vystačí. Skutečně tím úplně nemusíte, nebo za každou cenu nemusíte ten motor naftový úplně startovat a myslím si, že pokud máte třeba solární panely a takovéhle věci, tak je to velice levná alternativa provozu. Pojďme něco konkrétně k tomuhle kousku. Na autě máme letní pneumatiky vzadu původní, ty už jsou bohužel na výměnu a obávám se, že další sezonu už nezvládnou. Pokud ano, tak opravdu s velkou opatrností. Vepředu krásný vzorek zánovní pneumatiky. Vzhledem k tomu, že má auto najeto 64 000 km, tak řekl bych, že to takový jako naprosto normální nájezd, že za těch 30-40 tisíc kilometrů je normální, že prostě opravdu ty pneumatiky už jsou horší a proto vepředu už máme nový. Kotouče se skama vepředu jsou horší, jsou zhruba na jednu sezónu a vzadu jsou dokonce zánovní
kotouče. Někdo se může ptát, proč tomu tak je. Proč zrovna na zadek jsou nové kotouče se skama? Je to proto, protože vzadu samozřejmě máme elektrickou parkovací brzdu. Spoustukrát, když to auto delší dobu stojí, tak se může stát, že se tam vyrezne hrana a pak to není při brždění vůbec příjemné. Co jsem zapomněl ještě zmínit, tak auto je z roku 2019. Jsme u autorizáku v Mercedesu a já jdu auto dál zkoumat. Musím ještě říct, hlavně podotknout, co jsem chtěl ukázat, to jste viděli už i v úvodním videu, že je zde za mě velmi líbivý interiér. Provedení s černou barvou z exteriéru, v interiéru hnědá. Mně se to osobně moc líbí, klidně mi dejte vědět, co na to říkáte, jestli i vám se to líbí. A je tohle auto pro moji klientku, nebo aspoň komunikuju s klientkou, ale kupuje to i s manželem, netuším, jak moc to budou používat. Hodnoty laku na celém autě jsou původní, jediný co, to nám prozradil prodávající, že je lakovaný přední a zadní nárazník, ten bohužel nezměřím, protože je plastový, ale zase už to je fajn, že vám to vůbec prodávající přizná a teďka si auto zvedneme a je potřeba důkladně zkontrolovat ze spodu, jak zadní část, tak přední, jestli se nejednalo o něco většího a tak dále. Každopádně vidíte sami, že auto je strašně mokrý a je to úplně nejhorší situace, kdy můžete prověřovat auto, protože když auto je mokrý, tak nevidíte vůbec nic. A jako bohužel si to počasí úplně nemůžeme vybírat, takže to musím prověřit za každou cenu takhle, zkusit se najít veškeré věci, které jsou, ale vždycky lidi upozorňují, že je možné, že nějaký dělík nebo něco podobného můžu přehlédnout a vždycky v takovéhle cenovce za tohle auto mi to je líto, ale bohužel tuhle tu věc opravdu nedokážu moc ovlivnit. Jak je u mě zvykem, pojďme si ukázat ještě podvozek. Je mi velmi sympatický, že například nápravnice a ty funkční díly podvozku jsou nastříkaný nebo navoskovaný, to bych to řekl správně. Ne úplně u každého Mercedesu tady tohleto vidím a jak říkám, je mi to opravdu velmi sympatické. Auto ze spoda, když si pod něho takhle vlezu, tak krom povrchové koroze, jak říkám, vlastně takový ty funkční díly, vzhledem k tomu, že to je pohon 4x4, tak je potřeba kontrolovat jak vepředu ten pohon, tak i vzadu nějaká drobná povrchovka, ale tohle to je naprosto normální. Upozorňuji, že jsem v jižní části Německa, kde přece jenom to solení může být trošku častější než třeba v těch severních částech Německa, ale kromě nějaký fakt povrchovky drobný, tak to auto ze spoda vypadá téměř netknutý. Je moc hezký, já už jsem si ho prošel předtím, než jsem začal natáčet, nevidím zde žádný špatný věci, prověřil jsem si dokonce i tu zadní výstuhu nárazníku, díval jsem se, co bylo možné se podívat vepředu, je tam blbě vidět, protože opravdu, jak vidíte, tak ten motor je krásně zadeklovaný, ale není tady co bych tomu autu pořádně vytknul, nějaká drobná povrchovka, ale jinak moc pěkný auto. Ze spoda, z vrchu nějaký drobný kosmetický vady, ale nic velkého tam není. Snažím se najít vždycky úplně všechno. Vím, že může se stát, že něco přehlídnu, ale snažím se to opravdu brát velmi podrobně a spíš to jsou takovéhle jakoby drobné škrábanečky a to jsou věci, které se dají krásně rozleštit. Není to nic hloubkového a to auto bude vypadat jako nový. Budu se opakovat, ale černá barva je na tyhle ty škrábance nejnáchylnější, nejvíc na tom nevidět. Jestli koupíte bílý auto, tak tyhle ty věci na tom autě vůbec neuvidíte. Ačkoliv je to plug-in, tak i tak potřebuji slyšet studený start. Tady u toho nebyl problém, protože se přejíždilo pouze na baterii. Motor při studeném startu zní přesně tak, jak znít má. A někoho z vás může odradit trošku hlučnější chod těch dvoulitrových naftových motorů od Mercedesu. Bohužel jsou trošku hlučnější, na druhou stranu jsou to velmi dobré motory. Málo kdy se setkávám s nějakým problémem u těchto motorů, i když pár už kousků jsem horších viděl, je potřeba ten motor znát, jak má znít přesně, kde co a co jsem ještě chtěl ukázat, tak nedávno byl řešen olej. Každopádně vzhledem k tomu, že už tady automobilka odmítá dávat měrky oleje, tak si ten olej úplně neskontrolujeme. Pak to bude samozřejmě na domluvě s klientkou, jestli bude chtít ten olej řešit nebo ne. Já samozřejmě zatím servisem nedisponuju, takže spíš doporučení nějakého servisu.
Auto máme ze spoda prohlídnutý a půjdeme si ho projet. Pan si vzal řidičák, občanku, taková ta klasika, vytvoří kontrakt na tu projíčku a tak dále. Dají vám SPZky a jdete se svíst, uvidíme, jestli pojedu sám nebo ne. Pokud samozřejmě pojedu sám, tak zase vám něco z jízdy natočím. Zatím se mi to auto moc líbí. Schválně mi řekněte váš názor, co na to říkáte. Není to vždycky takhle, že by v Mercedesu s tímhletím nájezdem ty auta byly úplně dokonalý. Takže proto je potřeba i takhle zánovní auta kontrolovat. Za mě je potřeba každý auto kontrolovat. Já kontroluji dokonce i nový auta občas. Jo, třeba jak si pamatuju tu Teslu, jak jsem ji přebíral pro klienta, protože vždycky při ty přepravě a tak dále můžou vzniknout nějaké věci, které samozřejmě ten člověk potom nemusí vidět. Mně se auto moc líbí, protože má 4 roky, 5 let má, protože auto je z roku 2019 a máme rok 2024. Já si vždycky půl roku zvykám na to, že 2024 máte to úplně stejně, protože mám takový ten pocit vždycky, že prostě, že rok 2023 a půl roku se to učím, píšu do smluv všude 2023. No, už asi bylo vhodné, máme únor, už asi bylo vhodné, abych se na to zvykl. Já jsem rád, že konečně vám můžu natočit nějaký video. Je pravda, že už jsem dlouho netočil, takže není to úplně dneska pro mě tak komfortní, jako když je točím pravidelně ta videa, protože zase se musím trošku rozpovídat, ale nebudu se zase rozpovídat moc, aby to nebylo zase jenom kecací to video, takže teď do skeců půjdem se s autem projet a pokud to bude možné, tak vám samozřejmě z jízdy něco natočím. Takovou drobnou vadou na kráse je, že je tady vylomený ten plast na řidičových dveřích, tady na řidičový sedačce tady z boku a slíbili mi teda, že to nějakým způsobem vyřeší. Než my jsme to auto přivezli, že to auto ještě důkladně vyčistí. Samozřejmě, jak jste zvykli někdy u mých videí, prostě ty autorizáky, ti prodejci to dělají tak, že vždycky to auto nějakým způsobem prodávají a potom ho pořádně vyšlechtí na nějaký vlas. Občas mi svítí pravý přední parkovací senzor, možná tam bude nějaká nečistota, občas dělá neplechu i déšť, který je venku. Teď si jdu ještě vyzkoušet čtyřkolku, zajel jsem se tady do trávy, do kopce, to je naprosto optimální vyzkoušet. Cítíte potom, když dáte... Krásně to funguje, opravdu krásně, nádhera. Jo, to je jakoby jediný způsob, když nemáte možnost vyvěsit kola na heveru, tak tohle je bohužel jediný způsob, jak opravdu spolehlivě tu čtyřkolku vyzkoušet. Musím říct, že na to, že se jedná o 2-litrovou naftu se 180 kW, tak to auto jede náramně. Tohle to asi bude nuda, protože já tomu autu nemám co vytknout. To auto krásně funguje, všechno jak má, je hezké, je vonavé, tak prostě jak má vypadat Mercedes po nějakých 60 000 kilometrech. Musím říct, že opravdu ta 300 tomuhle autu se opravdu hodí. Automat krásně řadí. Pozor, 9G, velmi dobrá převodovka. Na druhou stranu setkávám se občas s tím, že tak jakoby lehce pocukává a tak dále. Už jsem zažil takový jakoby zpětný vazby od klientů, zdá je to normální a tak dále. Něco hlasový ovládání jsem si nechtěně spustil. Nechci si tady povídat v němčině. to 9G prostě občas umí trošku potrápit, protože každá ta převodovka si zvyká na toho majitele, který tam byl, a když chcete, aby ta převodovka dělala nebo fungovala v trošku v jiném režimu, tak je potřeba tam provést adaptaci přes Mercedes a tu převodovku trošku překopat nebo ideálně dát do továrního nastavení. A v určitých situacích vám právě může připadat, že převodovka kope, ale ona tak se normálně chová. Jinak svým způsobem je to opravdu velmi spolehlivá převodovka. Často se vyjadřuju k dekorům, k těm lesklým Piano Black dekorům, jak jsou poškrábaný a tak dále, tak mi schválně řekněte, co říkáte na tenhle ten dekor dřevěný, který vypadá krásně, vypadá to přírodně. Je pravda, že je taky choulostivý na nějaký odření a hlavně co tady, když ho utíráte vlhkou hadrou, tak se může stát, že to někde trošku navlhne, lehce to vypraská, ale tady ten zrovna kousek vypadá moc pěkně, je to můj oblíbený dekor, vypadá to trošku luxusně, ale taky je náchylný hlavně v těch bočnicích, když tady máte nějaký různé rifle a tak dále, klíče hážete do toho středového panelu, tak se to odírá, ale tenhle ten kousek vypadá hezky a přesně tak, jak jsem říkal, vidíte tady ten bok, jak je trošku odřený, ale nic zásadního, jako vypadá to auto hezky v interiéru,
malinko osahanější ten to madlo těch dveří. Já se omlouvám, jsem strašně unavený, protože já jsem spal pár hodin a jel jsem zde, abych mohl být na co nejdřívější hodinu a toho dneska co nejvíce stihl. A chtěl jsem teda říct, že to madlo je trošku špinavý a že jde vidět, že nejspíš s tím autem jezdila ženská, protože zase jsou takový ty známky toho krému, který se občas používá. Věřím, že mnoho z vás to zná právě, když ten krém jakoby lehce vybělí tu kůži nebo tu koženku, která je na tom madle. Klimatizace chladí, vidíte, jak je hezky orosená ta hliníková trubka. Auto super, tyjo, mám fakt z něho velkou radost. Chtěl jsem vám ještě jenom ukázat. Jak jsme se svezli v trávě, tak ten podvozek jsme trošku zaházeli. Naštěstí nebylo to úplně nejčistější už před jízdou, jste viděli na Heveru, ale doufám, že si toho prodejce nevšimne. Každopádně asi mu nemá úplně co vadit. Jako zatím to auto vypadá, že vezmeme. Budu rád, když nám ho umyjou předtím, než si ho vyzvedneme. A mě se vždycky líbí, jak v těch autorizacích stojí ty policejní auta. Tam jedno, tady jedno. Já si vždycky leknu, že tady jsou policajti někde a oni se jenom servisují auta. Za tepla, krásný zvuk, dokonce jsem zkoušel i startování za tepla, je vždycky potřeba si poslechnout jak studený start, tak teplej start a všechny tyhle ty věci. Vím, že těch informací je hromada, věřím, že není možné to úplně všechno vyzkoušet, pokud to fakt neděláte denně, tak na x věcí zapomenete, ale jako ty základní věci je vždycky fajn si prostě pohlídat. Trošku mě mrzí, že se s váma nemůžu podělit o takový ty pocity, který z toho auta mám a zároveň třeba ty vůně z toho auta, který prostě cítíte. Protože každý auto má tu vůni trošku jinou toho interiéru. To znamená, každá značka má nějakou vůni toho textilu jinou a zároveň kůže voní trošku jinak než textil a tak dále. A tohle auto, když ho měl sednu, tak mám prostě z něho pocit jako z nového auta. Podle Isofixu vzadu cestovali děti, ale řekněte sami, interiér fakt krásný, netknutý, trošku mi tady chybí Burmester, ale to řeším já, myslím si, že klientka tohle úplně neřeší. Jinak jedna věc je zde problém a to jsem zjistil už, když jsem si prověřoval všechny strany opuku klimatizace, tak to hůř funguje na nohy. To znamená, že bude potřeba, je tam nějaká mechanická závada, potom to pojízdě napsala i diagnostika, tak tohle to bude potřeba vyřešit, chci, ať to vyřeší. Zároveň ten plastík u těch řidičových sedačky, ale jinak to auto mně se moc líbí. Myslím si, že má velký potenciál, máme tam rozjedenou nějakou záruku, takže opravdu hezký auto a já doufám, že si ho klientka koupí. Já teďka teda razím už na další auto, nebudu se zdržovat, ať to dneska všechno stihneme. Ještě jednu věc vám chtěl ukázat. Přátelé, já už jsem tohle auto viděl párkrát v Praze a musím říct, že Ečkový Mercedes, tahle ta řada se jim nesmírně povedla, opravdu. Ať už je to sedan, ať už je to kombi, fakt jako tohle to je opravdu nádherný auto. Dokonce mám z toho auta dobrý pocit i trošku ze zadu, u té původní generace jsem měl pocit, že to je jako pohřební vůz, ale ty světlomety zadní se mi hrozně líbí, hlavně ty hvězdy, když se rozsvítí, vypadá to nádherně. I v sedanu je to krásný auto, jako musím říct, že když to srovnám a teď jako se klidně mě zase puste majitele a hlavně fanoušci BMW, ale když to srovnám s pětkovým bavorákem, tak za mě jako absolutně nesrovnatelný. Nové Ečko, nádhera. Ale na jízdu s novým Ečkem si budeme ještě muset chvíli počkat, protože jsou tu nový auta a my děláme ojetiny. Tak, jdeme na další kus. Já už jsem na druhém kousku, jak vidíte, tak počasí nám fakt dneska vůbec nepřeje. A měli jsme dneska prověřovat Porsche Taycan. Elektrický Porsche. A jak vidíte, tak asi se dneska do žádného Taycana nepodíváme, protože my jsme se zde nebyli schopni dovolat, nebyli jsme se zde schopni dopsat. Když jsem šel dovnitř do toho Porsche centra, proč tady vlastně není otevřeno, tak mi bylo sděleno, že nějaký kolega je nemocný a ten druhý, co ho zaskakuje, že tady někde lítá, zkoušeli mu volat, nemohli se mu dovolat. Já nevím, no, občas věřím na věci mezi nebem a zemí. Naštěstí první prověrka byla zhruba odsaď 10 minut, takže jsem si říkal, že se sem zastavím. Ale vidíte sami, snaha byla, ale bohužel asi nechtějí prodávat auta, nevím. Jedu dál, dal jsem tomu snahu, strávil jsem tady 20 minut hledáním pána, ale bohužel nikde nikdo.
Já už jsem na druhém kousku, akorát pán je hodně ukecanej, nevím, jestli bude možnost úplně nějak vás moc seznamovat s tím autem. Pán prodává hlavně BMW, vypadá taky skladiště, a na první dojem vypadá auto moc hezky. Pán teda říká, že je fakt absolutně krásné, nejlepší samozřejmě, takže si auto ukážem samozřejmě, ale nevím, do jaký míry ho budu moc komentovat. Přátelé, já jsem tohle nikdy nezažil. Ten borec pořád jenom povídá. On je skvělej, on je hrozně fajn, ale já tady nejsem odpovídání, já potřebuji makat, já si nechci povídat u práce. Já potřebuji pracovat, já potřebuji prověřovat. A ten frér prostě u mě stojí. Teď jsem mu na chvilku zdrhnul. Říkám, hele, já jdu aspoň jeden střih bez tebe udělat do auta. Já vám k tomu autu napovídám nějaký věci, až budu ve svým autě. A k tomu kolega, co stříhá videa, tak vám k tomu dá do prostřihu ty věci, které jsem na tom autě našel. Ale já musím říct, že jsem z toho úplně hotovej, z toho borce. Auto poměrně hezký. Vozili v tom psa, který mě teda moc mile přivítal u sebe v autobazaru. Takový starší pes, prostě vozili ho tady, má 14 let, takže v kufru prostě chlupy všude. Je to dlouhosrstej pes, takže ty chlupy se z toho vytahují poměrně rozumně. Já teďka kontroly si náhodou nejde, protože bych chtěl aspoň tuhletu hlasovku vám donahrát. Nějaký úplně drobný kosmetický vady. Každý z vás jistě viděl, že se jedná o BMW X3. Únor je měsíc X3, je to tento měsíc asi čtvrtá X3, kterou dělám. 3 litr, 210 kW, za mě dobrá motorizace, určitě co nebrat u Bavoráku 40D, vím, že spousta z vás se bude proti tomu ohrazovat, ale mám opravdu velmi špatné zkušenosti s tímto motorem. 40i, super, 30D, perfektní. Nějaký kosmetický vary, všechno to ještě nafotím, natočím, auto zhruba za jedničku. Studený start, naprosto v pořádku, motor běží přesně tak, jak má. Za mě vůbec žádný problém, běží krásně. Pan mi to nechal v hale, abych si mohl podívat na všechny denty. Je opravdu velmi ochotný, nemá s ničím problém, ale slyšeli jste, on prostě pořád povídá. Já i natáčím a on do toho stále povídá. On je prostě skvělej, no. Je to takovej přátelský člověk, hned jsme si potykali, že jo, prostě tyhle věci, ale bohužel já tady jsem prostě kvůli něčemu jinému, než kvůli seznamování. Co jsem vám ale musel natočit, tak je ten nájezd, dívejte se na to krásu. 1, 2, 3, 4, ještě 40 km a máme tam 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na 120 000 km to auto vypadá opravdu zachovalé, jak jsem říkal, jsem tam v tom jezdil pejsek, ale vypadá to fakt solidně. Dokonce jsem si tady mohl předělat i jazyk na češtinu. Tohle mi dovolil. Ale jinak, jo. Zkoušeli jsme navigaci, smál se češtině. Lidičky, ten prodejce je fakt skvělej, ale prostě tohle to je na mě opravdu moc. Asi každý z vás, kdo trošku zná BMW, tak ví, že v infotainmentu si můžete tady najít veškerý servisy, které proběhly právě v síti BMW. A mě tady trošku jako jenom mrzí jediná věc, že prostě vždycky tady ze 6 nebo z 5 servisů jsou tady 3 servisy prostě přetažený, což je prostě škoda, protože to potom tak trošku jako svědčí o tom, kdo s tím jezdil, jak to auto měl rád a tak dále. S tím autem jezdila jeho žena a je opravdu pochopitelné, že asi ženy to tolik neřeší, na druhou stranu je to jeho manželka, je to prostě škoda. Minimálně při tom prodeji to úplně nevytváří důvěru v to auto ani v toho člověka, který s tím jezdil. Mám to za sebou.
Bylo to hodně výživný, můžu vám říct. Pan prodejce je velký sympatiák, je to fajn člověk, ale zrovna v mý branži se tohle úplně nehodí. Je možná, že spousta z vás, kteří vozíte auta, třeba toho prodejce znáte, je to pan kousíček od Mnichova a je to takový ten typický starý Němec, který já mám rád, prostě takový ten nacionalista. Kdybych vám řekl, co všechno mi tam povídal Němec, co mi tam povídal o Nord Streamu a o tom, kde chtěl žít a podobně, u nás bychom ho nazvali asi jako dezoláta, ale je pravda, že pán v určitých směrech měl pravdu a v životě bych nečekal, že něco takového uslyším od Němce. Opravdu mile mě překvapil tady tímhletím, že dokáže člověk jako Němec v jeho věku mít takovýhle názor, třeba i jiný názor, než je úplně populární. Každopádně bylo to hodně vydatný, projížďka v pohodě, zase povídal, nebyla absolutně šance cokoliv, diagnostika před, diagnostika po, nějaká drobná chybička na kameře, kamera fungovala, ale házal tam nějakou chybu na diagnostice, uvidíme, ale mně se to auto líbilo. Musím se přiznat, že opravdu to auto bylo fajn a pozor, touhletou prověrkou, tohleto video ještě nekončí, protože já jsem si pro vás ještě připravil něco, vzhledem k tomu, že jsem u Mnichova, máme půlku února, tak zkuste hádat, co ještě, kam vás ještě sebou chci vzít. Schválně, kdo z vás to uhodne. Já věřím, že mnoho z vás to uhodlo. Když jsem byl v Mnichově, tak jsem si zajel na lyže, protože nejsem úplně dobrý lyžař. Jsem takový ten, co jezdí rád po těch modrých a maximálně lehkých červených. Ale lyže miluju a podívejte se na tu nádheru, jak krásně tady je. Jsem ve městě Schladming a na chvilku jsem si tady zajel aspoň zaližovat. Ať mám zase plno energie a hlavně čistou hlavu na prověrky. Tak přátelé, děkuju moc, jestli se to dostali sem, s vámi napište, jestli také jezdíte lyžovat. Bohužel vím, že dneska to pro každého není úplně dostupný, je to hodně drahý, aspoň teda za mě mi to tak připadá, že ne každý si to v dnešní době bohužel může dovolit, i když bych to přál moc všem, protože je to hrozně fajn, já to zvládnu tak maximálně jednou, dvakrát do roka, ale je to úžasný pocit a člověk s tím hlavně vyčistí hlavu. Takže ještě jednou moc děkuju, že mě sledujete, že mě slušně komentujete. Schválně napište, jestli vás zajímá nějaký ty věci, které se mi v poslední době děly a tak dále. Jsou to takové trošku osobnější věci, rád se s váma o to podělím. A zároveň opatrujte se, mějte se rádi a nezapomínejte, život je příliš krátký na to, abychom jezdili ve špatných autech. Ahoj.